styl písně. To je jakože vlastně... Technický pop. Indický pop. Indický pop, přátelé, pojďme, indický pop, téma Jiří. Takže s mnohými z vás se loučíme. Ty, kteří v sobě máte ještě kus vkusu, utíkejte! Chvíle trapného ticha, no tak co, že bych nějaký for... Ne. Jo, aha. Jiřík mi pomáhá cítit tu písničku. Já ti za to, milý, děkuji, Jiříčku, že spolu můžeme trávit chvíličku. Na podičku. No se to rozjede, nebojte se. Popu rapovat, protože ta melodie je velice vysoko a já jsem velice nízko. Pro ty z vás, které to nudí, já rozumím, protože lidí je to sex, co moc netýká. Já jenom miluju Jiříka za to, jaký je člověk. Srdíčka krásné a blížích vás sami díl se to našli. Já mám rád, když se díka se mnou rozjede a potom můžeme spolu jít do nebe. Jo, Jiříček je králem všech srdíček. Má krásnou kytaru. Co bych ještě tak o Jirkovi řekl? Co bych tak ještě o Jirkovi řekl? No tak snad tohle. Bylo by super pomalu přejít do nějakého countryčka, protože já jsem tady od toho, abych se na Jiříčka díval, ne o něm zpíval. Pojďme kluci, dáme tam country, jsme tady po lese, jsme v parku, musíme najít nějaký tempo. Přátelé, o Jirkovi nemůžu říct mnoho, protože je tady více rukou než nohou. Tudíž musím totiž zvýraznit jednu věc, že to, co teď řeknu, je kec. Jirka má, Jirka má, Jirka má, Jirka má, Jirka má, Jirka má, Jirka je má, Jirka je má, Jirka je má, Jirka je má, já jsem to zkazil. Jirka má, mě
tak já jsem v pohodě, protože nemusím se vůbec bát, že bych byl o vodě. A zkrátka můžu si s Jiříčkem dát i pivíčko a tak to bude na chviličku úplně v pohodě. No Jirka je totiž taky čtenář a čte spoustu knížek, takže má taky docela pintých, má v hlavě na... Ježiši Kriste, já to nedám. Přátelé, já se omlouvám, já zkrátka Jirku tak strašně rád mám, že nemůžu všechno říct. Kdybyste se totiž o něm všechno dověděli, tak jste už dávno pryč. Takhle ta písnička pro Jiříčka je poměrně kýč. Aha. Prosím vás, na pódium nám chodí Dvojka na pódium.